Často se ptáte, jestli je možné hotový podcast v aplikaci Anchor stáhnout třeba jako MP3. Je to velice jednoduché. Stačí jít na seznam epizod a tady u té epizody kliknout na tři tečky a dát download. Úplně stejně to funguje i v té mobilní aplikaci. Pokud jste to udělali třeba v Chromu, tak je možné, že se vám zobrazí takovýhle přehrávač, kde už je přímo ta nahrávka v souboru ve formátu M4A. Tak tady můžete kliknout na tři tečky a dáte stáhnout.